Vy hodně často mluvíte, že... Se, jak česká ekonomika nachází na nějakém rozhraní, hmm. kdy, je potře nebo kdy je ještě šance zatáhnout tzv. za zaruční brzdu, aby jsme se nedostali k italskému scénáři, což je velké zadlužení obecně těch jižních států. Ale to je na dlouho, to říkám, hmm. to je spíš cesta, to není tak, že ten stav nastane zítra, to předtím, já varuju, hmm. je ta stezka, stezka hmm. ze které se dá prostě potom sejít, čím tím hůř, čím dýl Jasně. A co by teda ideálně všichni, jak stát, občani, Právnické osoby měli udělat, aby, aby jsme se k tomu scénáři toho italského směru nepřiblížili. Já tomu říkám cesta dlouhá cesta na jich, protože nemám rád přehánění, a proto nemám rád jako věty typu za deset let nebude na výplatu důchodu, tak to samozřejmě hmm. není a není to ani tak, jako že my budeme za deset let řecko o to nejde. Jde o to, kterou cestou se na té křižovatce vydáte. O to teď vlastně vedeme zápas. My vedeme zápas o to, jestli zůstaneme prostě pohodlně na tom severu, anebo jestli prostě změníme náš mindset, jak, jak se to říká, mm. a, a dlouho budeme pokračovat na, na, na té cestě, která pak znamená, že některé věci jsou nevratné, jo? A to není vůbec, to vůbec není jistý, jako kterou cestou se vydáme. Teď, teď mm. právě jsou to vede ten zápas. A odpověď na vaši otázku, co bychom měli dělat pro to, aby, aby jsme se nevydali tím, tím, tím špatným směrem. Já v zásadě na tu odpověď mám. Já jenom nevím, jak ji realizovat. Podle mě by vlastně úplně stačilo, úplně stačilo z hlediska příjmu i výdajů veřejných rozpočtů, kdybychom se vrátili před ten covid zatracený. Jo. Tam se to zlomilo, zlomilo se to tam i z hlediska výdajů a i z hlediska příjmů. My jsme začali strašně tlačit na výdaje v těch největších videových položkách a zároveň jsme snižovali příjmy a dělali jsme to paralelně a vlastně pokračujeme do určité míry do toho konsolidačního balíčku. Jsme v tom pokračovali až doteď. Tak já jenom, aby si to vaši posluchači uměli představit, protože oni ví, co to je mandatorní výdaj, co se musí zaplatit každý měsíc. Jo? Tak my máme čtyři největší výdajové položky ve, ve veřejných financích. Penze, školství, zdravotnictví, obranu. Tyhle čtyři jsou naprosto nejzásadnější. Automatické valorizace, to znamená automat, který vám říká, že když se změní inflace o něco, tak vám ten výdaj poroste, tak ty jsme měli vlastně do, do roku 2021, jsme měli jenom u penzí. A teď je máme prostě ve všech čtyřech těch videových položkách. Jo. Protože prostě znovu říkám, to uvažování o výdajích se úplně odtrhlo uvažování o, o příjmech. A... E, proto já říkám, že ani nevím, jak se jako rozumně vrátit zpátky před, před rok 2019, protože to by znamenalo, že my jsme museli si odmyslet kus toho obrovského nárůstu výdejů, který na, nastal třeba ve zdravotnictví. O desítky procent. O desítky procent. Nárůsty ve ve školství, v regionálním školství. E, o desítky procent. Úvahy e, o, o automaticky garantované výši mest v nějakém odvětví což bude teďka školství oproti celému zbytku ekonomiky a tak dál. My jsme se v tom tak strašně posunuli, že já, já vlastně nevím, jestli to umíme jako umazat, vymazat, prostě zapomenout na to a říct, tak budeme zpátky v roce 2019. A z hlediska příjmu to samý, jo? bychom se vrátili zpátky prostě ke zdanění uh, fyzických osob jako na úrovni na úrovni superhrubé mzdy, to nemusí jít o ten koncept té superhrubky, ale jako o to efektivní zdanění, které by bylo na úrovni pat, nikoli 15, ale 19 Podle mě by to celá ekonomika jako unesla, ale, ale vlastně neumíme jako mentálně se tam vrátit na zpátek. Jo? Najednou to vypadá, že to je jako naprosto nepředstavitelný. To je ta bolest, to je, to je ta křižovatka, to je to, s čím, s čím zápasíme a myslím si, že pak každý z vašich posluchačů, což znovu říkám, věřím, že jsou dominantně lidi, kteří umí kalkulovat, jo. kteří si umí něco spočítat, kteří umí se chovat racionálně a ne jenom jako metodou černého pasažéra, tak i každý z nich má vlastně potom pocit, že řešení toho problému se asymetricky příliš silně a příliš neférově dotýká jeho, jo. A tak to je, v tom stavu jsme teďka všichni, tak já jenom chci uklidnit prostě vaše posluchače, že úplně stejný pocit mají posluchači jiných podcastů, kteří jsou z jiného socioekonomického prostředí. Já bych možná ještě na to navázal, Vy jste vlastně říkal, že bychom se museli vrátit do roku 2019 přes COVID, před COVID. Co se tam tak vlastně razantního jako zmínilo, co teď těch nákladů, nebo obecně třeba čeští občani začali více utrácet, protože ta ekonomika byla zastavená, pak pak se to vlastně nějakým způsobem rozjelo a to se vlastně už nevrátilo zpátky. Co, ta, co tam vy vnímáte jako ten hlavní důvod? No, ty změny. To, to hlavní je, že, že jsme se naučili jet na tři čtvrtě plynu, ale dostávat vlastně celou kompenzaci, ale na vrub toho dluhu, na, na, na vrub toho, že si to počítáte z budoucnosti. Jo. A to, ať se na mě nikdo nezlobí, to nastalo ve veřejném, ale i v soukromém sektoru. Já jsem to, já jsem to sám viděl. Jo. Um, a ono to po dlouhé době pro ty konzervativní Čechy, kteří prostě vždycky byli zvyklí na to, že je nějaký kult práce, protože prostě nemáte žádné zdroje, které vám e, priští ze země, jako které vám něco zaplatí, vždycky tady byl kult práce, to znamená, co se neodpracuje, to není, není žádná hodnota, tak ono to najednou začalo vypadat, že i když jedete na toho tři čtvrtě plynu, tak ono to stejně jede, jako stejně to vlastně funguje ale důsledkem toho bylo jenom, že jsme, moje předchůdkyně Eva zamrazilo a to krásně říkal, prostě vydávali jsme prostředky i za služby, které se neposkytly, za zboží, které nebylo vyrobeno, za, za statky, které nebyly poskytnuty. Důsledkem toho byla samozřejmě zvýšená, zvýšená míra inflace a bylo to absolutní to utržení jako Poptávkové strany a toho financování té poptávkové strany od té nabídkové. Byl to vlastně úplně jiný typ krize, než který jsme zažili v minulosti. Určitě ty minulé krize, zase spousta vašich posluchačů si bude dobře a jako já bych řekl i do, do dneška s velkým chvěním a e, s potem za, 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 za zátelkem si bude vzpomínat na krizi po roce 2008. To byl úplně jiný, a v tom bych řekl klasičtější učebnicový typ krize, to znamená, to byla poptávková krize. E, byli jsme schopni vyrábět, linky jeli, lidi byli, ale nebyla poptávka. A teď se to úplně otočilo, jo? prostě poptávka zůstala a nebyla ta schopnost jako produkovat, ať už z objektivních anebo subjektivních důvodů. A ta se vlastně v tom covidu se jenom zesilovala. Jo? A to je, to je vlastně něco, na co my jsme nebyli zvyklí. My jsme nebyli zvyklí na to, že vlastně máte plnou zaměstnanost, a stejně ta ekonomika jako jede na, na tři čtvrtě plynu. Jo? Nebyli jsme zvyklí na to, že, že se tak strašně bojíme jako propouštět lidi, protože si říkáme, ono se to otočí, já už nikdy zpátky nedostanu. Jo. Já už nikdy nebudu schopen tu výrobní kapacitu stoprocentně obnovit, protože přece když teďka ti lidi odejdou, tak odejdou ke konkurenci. Já se tak strašně bojím o to prostě propustit, propustit lidi třeba jenom z gastra, protože vím, že v okamžiku, kdy začnou pracovat teď, se nikdo nezlobí, prostě v, v automotiv, v klasinách, tak už je nikdy dostanu na zpátek. To všechno byly jako věci, které byly nové a které vlastně byly novou zkušeností té ekonomiky. A novou zkušeností té ekonomiky na, na té úrovni fiskálu bylo, že vlastně si můžeme nějak se zdálo chvilku cokoliv dovolit, Zvýšit, zvýšit prostě výdaje na zdravotnictví, jak jsem říkal, na, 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 na platy zdravotníků, na platbu za státního pojištěnce. Můžeme jako do důchodového systému dávat dodatečné, dodatečné výdaje ála prostě rouškovné zvyšování hmm. důchodu nad na, na rámec valorizačního schématu a ono to jako krátkodobě funguje ale to je klam, který je dán tím, že ta politická elita uvažuje jenom krátkodobě, a uvažuje dneska mnohem krátkodoběji než dřív. A proto bych nerad, aby ten klam se jako dostal do i, i do hlav třeba jako vašich, vašich racionálních posluchačů, e, aby si z toho vzali to hledit, ono to vlastně stejně i takhle funguje, tak proč by bylo potřeba něco dělat? Protože to je to je pak ta cesta, ze které dle mého jako není, není moc úniku, protože pak se vám něco v té DNA přepne a už už se z toho nedá dostat zpátky. A vidíte třeba cestu, že by některá politická vláda, která přijde, přemýšlela v dalším horizontu, než, jsou třeba, než je třeba to volební období? Moc ne? A proto si myslím, že to stejně jako to žití, nežití, bytí, nebytí té ekonomiky bude do značné míry tak jako prostě v těch posledních 30 letech záviset na tom soukromém sektoru. Prostě bude záviset na těch lidech, kteří jako odpovědně dělají rozhodování o vlastních penězích.